A co vy si tak pustíte nebo zaspíváte za hudbu? Já když zaspívám, tak uteče poslední myš z baráku. Já zpívám tak bolestně falešně, je dokonce onehdy jedna řekl, jo, já se vás udělám, no nehdy viděl v kostele, vy jste byl ten, který tak falešně zpíval za mnou, tak to je, když já zpívám. A co zpíváte, když zpíváte? Málo, právě abych neobtěžoval okolí. Někdy, když jsem výjimečně se sám, spíše takový písničky z lidových, které jsme se učili v dětství. A doufaj, že dílko se podaří, a když ne, no tak zas budou. A doufaj, že dílko se podaří.